Takže čau a ahojky, já jsem Fojek a vítám tě u tohoto videa. Dneska tady máme další Mafie 2 a strašně se omlouvám, že nevyšlo měsíc video. Než byste u toho na mě zvykli. Každopádně dneska jsem vydal video a zítra, neboli 23. by mělo být další. Projedi ho. Máš tušení, kolik stojí taková lekára? Sakralito, ty seš genius. A máme tady opět Mafiu 2. Vidím se, že nám Derek za to hledá aspoň tisícovku. Tak jo, odvezu tohle děťátko k Derekovi. Počkám na tebe u Falcona. Jeze hotrot. Setkáme se v baru. A naposledy jsme skončili, jsme to tady vyvraždili. Ty zasraný mastňáky. Ale to nic neslyšíte, Guys. Já nechci autorský práva, takže vypnu rádio. Víte, že já to rádio, mně se také mi líbí, v té knize. Ale, autorská práva. Tak jak se vám líbí nový rozlišení? Těch 60 fps, co teď renderuju. Hrajeme vždycky jde na 30, ale... Tak to renderuju na 60. Jsem kouzelník, co Guys? Jo, a přesně takhle bylo, když se mi to laguje, vole, jako vždycky. Viď? Myslím. Já tu gamesku fakt, ty vole, zase budu muset úplně pozměnit. Hej, vole, zkus mě nabourat. Ale když nenatáčím, tak zajímavé, že to jde na šedé. No. Každopádně, máme jet k Derekovi prodat tuhle tu kárku. Takže to bude velice, ale velice zajímavé. Jo. Takže já jsem si vybral celkem dobrou cestu, protože takhle stačí jet rovně a přesně. Jo, přesně tak ta zatáčka! Ježiš, kamiony! Ale. Tady Brno. Voltava nová to a mělo by tam být ještě Brno. Nebo to je v Mafii jedničce. Teď se nejsem jistý, Guys. No, každopádně, jestli je to v Mafii jedničce, tak se chystá Best of z Mafie 2 a následně, až dotočíme Mafie jedničku, tak se chystá Mafie jedničky. Bude mi to střílat jeden můj kamarád, což mu moc děkuju. Kanál, když si vzpomenu, budete mít v popisku videa. Nevzpomenu si, omlouvám se ti, Lukášek. Ale jmenuje se Lukáš Films and Gaming Videos, něco takového. Já se moc na ně nedívám, ale má dobře zpracovaný videa. Pěkný střihy. A umí vidět, že se na tom fakt dává práce, ale jako většina youtuberů, samozřejmě mám své střihače, kterým platíme, když on mi to dělal zadarmo, ale víte. Jinak Lukáši, můžeš to sestříhat, jo? Mě začít stříhat, by the way. Doufám, že teď už ne! Dobrý. Doufám, že teď už stříháš tu Mafii jedničku. No, tak já to chci zkusit zabukovat, jakoby. Že to nakonec spadne. No, je z dva táce. Táhni pryč! Co jsi to řekl, vole? Hej, kámo. Bože.
obchodník je snad dost velký proba, ne? Jo, když je Bejdo je takhle díl, jakože provokuje, tak jo, tak se takhle naseru. Ale já jim dám prostě jednu ráno, oni jsou mrtví. Neubližuj, zdrhejte, zblázil se! Nech mě mrdě. Tak, takhle se dnešní době páčí zamky. Aspoň, že to teď není nějak moc daleko a pak nás čeká 9. kapitola. Vybude taky sranda. Takže tak. Ještě krax na tohle. Co, jakýkoliv lepší auto, kabriolet bych prosil. Není část města, tam fakt jezdí snad jenom kabriolet. Tyhle, já jsem tuhle hru nehrál. Byla to je doba. Jinak psal mi tam nějaký týpek. nevím, jak se jmenuje. Ale chci mi teda odpovědět. Takhle. Jestli máš... No mi psal vlastně... Když je to tak stará hra, tak proč ji pořád natáčím? U týho posledního... U té běžné rutiny, jak jsme natáčeli na jedničky, tak ti odpovím takhle. Je to jedna z mých her, prostě, kterou jsem první dohrál. A hra, pak, která dřív letěla ještě. A já se s vámi chci prostě podělit o to, jak jsem ji tehdy hrál a jak ji hraju dnes. To je záraz v kaparzo. Výborně. Takže? Tady jsou. No to se mi kurva ulevilo, zasraní feťáci. Tak... Teď vě... Kde jsou Joe peníze? Vědí, že si mají dávat bacha. Dobrá práce. Tady máte podíl. Díky, Eddie. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolám. Dva táci. Ještě něco? Čus. Co vám můžu nabídnout, pane? Jdeme s tebou žrát. Whisky s ledem, hned to bude. Je to moudré pít tolik, pane. Nemyslíte, že už vám to stačilo? Nemyslím. Tady máte, pane. Ožerem se. Dík. Jsem trošku najebanej, ale jdu i tak řídit. Já jsem schopný řidič. Kapa. Jinak, když vy jste takhle jakoby opilý, tak vy to řídí hůř. Jako jde tady poznat. Uvidíte za chvíli. Jo, vidíte, že prostě není, nemá, no jako, jde to rozhodnout. Jo, kam, kde se množí. No, dobře, už to. Tyjo, nejakou občižnost vůbec hrám tu hru. No hard, ne? Jsme to teď zapíjeli. To je dobře. No vidíte, že už je střízlivý. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Rozumím. Bacha, skáču! Sorry lidi, já to musel vyzkoušet. Lidi. No, já jsem byl v té chudé části města.
Ej, ale proč jsou všude poliši? No tak vylez ven. Budeš se prát? Asi taky myslím, že ne. No. Kde jsme skončili? Jo. No prostě je to jedna z mých nejoblíbenějších her. Hrál jsem jako malou, hraju teď. Jako malý. Nechci autorská práva. Ale písničku mám rád, ale to až někdy jindy. No tak dobře. Hrajeme ráno. Hrajeme si na Myško Fízlák. Tímto zdravím Myška Fízláka z Uherského. Oj! OK. Dobrý, ne? Prosedujeme pachatele nehody. Ej, že zajdu prdel. Potřebuji. Vylas. Tady Bělocha má velkou střelnou zbraň. Podezřelý je asi 1,80 m, průměrný postavy. Svízla má zádech, tam jít nemůžu. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte to svíji! Rozumím. Nejdřív musím se třást ty policie. Hej, ty kokos. A rozbo. Zmedel. OK. Zde není povoleno používat zbraně. Bulary volné. Jdeme si smoking. Jdeme spát. Smokingu. Tak dobrou ráno. Tak naspal ráno, nebo jak to tady ten pokud říká. Drs nějaká účetní. Klasicky zvoní. Telefon. Haló? Vito. Máme tady problém. Popadni bouchačku a stav se za mnou do baru. A nezapomeň si vzít pořádný auto. Jasně, hned tam budu. A mám a... po nedělním flákání. Přesně. Je po nedělním flákání. Vezmeme skloženou bundiáž. Nážeho Romsa. Hej, ta krev? XDDDDDDD. Pokud neotevřete, otevřeme si sami. Hej chlapi, co se děje? Hele frajere, narušuješ policejní vyšetřování. Radši zmiz. Tady policie, tohle je poslední varování. Otevřete ty zatracený dveře. Je prdel třeba. Otevřete policie. Že tam jste. No. Tady policie, otevřete. Není to ta Joe? To kunda, jak ji říká.
Zajdeme to ještě vytunit. A je vole potom po 220 babkách. Zavři kurva hubu, Luko. Já a vy určitě víme, jakože co se teď stane. Ale... Ty vole, já jsem ho jinak nebral. Čus. Jsem Dadarzo, velká parza Dadarzo. Trhy smíky až. Zdar. Jsem Dadarzo. Nevím proč, ale ty jsem se to naučil nějak říkat. Co pak to bude, šéfe? Ty mi psal něco, jsem motor. Vyber si barvu, jakou chceš. Jasně, vyber si design. Já na to nemám peníze. Ale potřebuješ nový kola? Tak si vyber, kámo. Ej, se k tomu aj hodí. Díky. Teď to má trošku větší aj výkon. Hele, lidi, dáme, že to teď, než tam dojedu, tak tam tak nenabourám, ani to neškrtnu. Ne, s takovej debil nejsem, takže jako to trošku rozbám. Tak. Hlavně opatrně. Když který koko to tady tak postavil, vole. Výváři. Hele lidi, když to nabourám, tak musím udělat horor. Co vy na to? Vole, teď mám sakra důvod se snažit. Já nechci dělat horor. Čo, já jste smyslel. Zdravím hororvík. Ne, od příštího týdne začnem. Co by na to? Horory už jenom se dívat. Zdravuj. Na moje videa. Hej Vito, chci tě někomu představit. Vito, tohle je Carlo Falcone. Rád vás poznávám, pane Falcone. Vito? Tak co Vito? Co si myslíš o Albertovi Clemente a Lukovi Gurinovi? No tak... Upřímně řečeno, pane Falcone, ti hajzlové se mě pokusili okrást o 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení. To je dobře, protože ti dva se na nás chystají zaútočit. Takže s nimi budeme muset něco udělat dřív, než nám stačí nějak otrávit život. Eddie ti řekne zbytek. Určitě mě nesklameš. Naschle, pane Falcone. Rád tě poznávám, Vito. Co se to sakra děje? Včera v noci zmizelo auto se třema našema chlapama uvnitř. Ve městě se povídá, že by v tom mohl mít špinavý pracký Luka. A kdo zmizel? Harvey Beans a dva chlapy, kteří na něj měli dávat pozor. Tony Balls a Frankie Mick. Jo. Beans je Karlův účetní. Pokud bude zpívat, jsme všichni v prdeli. Co ode mě potřebuješ? Potřebuju, abys na něj počkal před Freddym a sledoval ho, zjistil, jestli to udělal on. A pak? Pokud zjistíš, že za to fakt může on, oddělej tu svini. A pokud někdo z našich ještě žije, zkus je zachránit. Snad je najdeš dřív, než stačí Lukovi vyspívat všechno o našich operacích. Tam myslíš, že půjde? Nemám tušení. Takže buď připravený. Nezapomeň si vzít rychlou káru a nějakou bouchačku. Žádný problém. Fajn, až to bude hotový, stav se tady. A Vito, nikomu o tom neříkej. Jasný. Jasný, jasný, baby. Těším se na shledanou. Jo, na shled. Sleduju rychle jedoucí auto. Rozumím.
Horror week. Ježiš, to jsou smyky, ty vole. Tak si... Jo, jasně, ještě vyjdu mě nabourejte. Třeba mi ho i vykuř. Hej, teď ti... Vole, 5 z 5 a šukal bych znova, vole. 5 z 5 hvězdiček, šukal bych je znova. Já si těch pocit. A jak o mě ví? Nevím, co fakt dementní. Amatér. Máš nějaký problém, kámo? Hej, tady jdu já. Nějakou identifikaci, pane? Děkuju, pane. Jdi mi z cesty. Ach jo, ach jo. Prosím. Jasně, a třeba mi skoč. Policajti, vole, právě způsobili hromadnou zácpu. A ne, že mají zácpu, ale že udělali zácpu. No, ne, když jen tím tak přemýšlím, tak ono je to samý skoro. Tohle je Lukovo auto. Tak kde seš, Luko? Tamhle seš. Tamhle. Tak jo, jdem na to. Neměl bych se moc přibližovat, Luka si mě nesmí všimnout. A nevím, jestli on je jak slušňáček, ale asi. Teď mi začal trošku jíždět. Jde mě hned do ženom. Kam pak jdeš, Luko, do Riverside? Riverside, motherfucker! Přemýšlím, kam jede, ty vole. Jsi sem někam jevá. Jsem moc blízko. Možná na bruského šrotiště. Asi ne. Aha. OK. Pak jen ještě smrdeme. Clementeho Jatka. No jasně, Eddie měla si pravdu. Fajn, musím se dovnitř dostat tak, aby si to nevšiml. Počkej, chci udělat ten věc. Poslouchejte. Všechno je tu propojený. Já to vím, viděl jsem a řekl jsem jim to. Ale oni se smáli a řobali a nadávali a srali na mě a... Pff.
A knockout. Promiňte. Můžu vám nějak pomoct? Nevíte, jak bych se dostal na ty jatka? Co tam jako hledáte? Zaběhl se mi pes, víte, snažím se ho najít. Tak pes, jo? Jo, jo. Nevíte, jak se dostat dovnitř? No, vím jedno. Vůbec neumíte lhát. A ještě něco. Pokud ten čokl nemá klíče od brány, tak by se tam mohl dostat jedině kanálem. Kanálem? Tak díky. Oni se smáli a žobali a nadávali a srali na mě. Jsou zlí, jsou moc zlí. Všichni jsou zlí. Slyším, jak řvou. Říkají, že prej říkám, že říkají, že jsem blázen, ale já vím, že věděj, že já vím. Krysy, furt se mi lezou. Chtěj krást, ale nedám. Mám v kapsičce schovanýho, můj miláček. Já si ho vypiju. Jebe mu. Všude, neutačkou, nezalezou, nedaj pokoj, furt do mě kopou proudem. Nemůžu zapomenout. Musím zapomenout. Nesmím si pamatovat. Říkali, že zapomenu, ale ne. Furt si pamatuju. Na všechny. Ale by se dalo urvat. Tak nic no, tak tady toho buzíka prej nepotrolíme. To je smrad. To je smrad. Hej, Krisa! Kurva, ten pes bude dělat potíže. Potichu, tady nikdo není. A kurva. Jestli se Lukas stavil jenom pro pár stejků, tak někoho zabiju. No, já taky vole brzy někoho zabiju. Vy to, kazetu. Ein, zwei, vole. Haf. Mě zajímá, co se stane, když oni mě uvidí. Zavři hubu, je tam snad někdo. Jo, tak se tam prostě prostřílem. Ještě jednou to zkusím. Co? Kapa. Co si děláte srandu jako? Tam snad byl checkpoint. No já už na to nemám nervy to dělat znovu. Každopádně, jestli ses dokoukal až sem, tak ti moc děkuju, dej like, odběr, koment. Já se s tebou loučím a další videa, čus bambus.